Zní to docela smutně a smím-li se vyspovídat, chtěl bych také dělat mnoho věcí, ale nemám na ně čas. Proč je to tak často, že toužíme po věcech, které nemáme? Je to proto, že je nemáme? Potřebujeme je? Namaste, tady je Rajneesh a já vás vítám u Buddha Spirit, ve kterém se podíváme pomocí karet jak nahoře, tak dole, čím bychom mohli produchovnit svůj svět tady a teď. No a nebudu předbíhat, i když tady mi teď už takhle vystřelila kartička, tak já ji asi vytáhnu. A je to karta příroda. Především. Já se možná trošku posunu, aby jsme to mohli dobře všechno vidět. Princip nahoře božská mana, princip dole trhání květů sakury. Ne, to je výsledek. Západ slunce je princip dole, trhání květů sakury je spojení těch energií, příroda především je výsledek. Musím se víc koukat na tu kartu. Takže božská mana, princip nahoře. Abych mohl přijímat nějakou léčivou energii, vyživující energii, tak potřebuji nejdřív taky vědět, že nějaká je a že je k dispozici všem a že se na ní můžu naladit. A božská mana jako princip nahoře mi vlastně říká, tak se jí napij. Tak se jí napij a začni užívat pro své dobro. Západ slunce jako princip dole mi ale říká, co mi v tom brání. Brání mi v tom nějaká minulost. Potřebuju se ještě od něčeho osvobodit. Chodí mi říct, že je to možná trošku jako, když si uděláte klasickýho Turka. V hrnku vám zbyde logr. No a abyste lili božskou manu do toho logru, to asi není úplně ideální. Asi potřebujete ten logr ještě někam vylejt, hrníček si umejt, usušit a požádat si o božskou manu. A nevím, proč tenhle ten týden mi všechno chodí ve spojení s tím pondělním videem, na které, pokud jste ho ještě neviděli, se určitě mrkněte. A jmenuje se Rajneesh si HIV pozitivní a myslím si, že to téma HIV a onemocnění AIDS se tak tímto týdnem jako se mnou, nechci říct vleče, ale prochází tu se mnou. S tím, že v tomto případě to je něco na způsob, pokud chceš pro sebe láskyplný vztah, když to vztahnu k tomuto tématu, tak si nejdřív udělej čisto na stole a zjisti, jak na tom jsi. Chodí mi říct, že vlastně mezi heterosexuálními páry na to není takový akcent, jako třeba v gay komunitě, kdy je hodně důležité vědět, jak na tom jsem se svým sexuálním zdravím. A ten západ slunce a ten logr, ke kterému jsem to přirovnal, něco nejdřív musím zakončit, musím si udělat čisto na svém stole, potom představuje ten fakt, že půjdu na test, zjistím si, jak jsem na tom zdravotně, když vím, že čistě, můžu si vlastně požádat o to, aby mi do mého života někdo vstoupil. No a mě chodí pod touhletou kartou, podívejte se na lidi kolem sebe těmito očima. A něco ve smyslu, co udělají pro to, aby měli na stole čisto, nebo co pro to neudělají. Chodí mi zmínit, že trhání květů sakury představuje už nějaký posvátný akt. Že to není trhání květů sakury jenom samo o sobě, že jdu kolem nějakého stromu a něco utrhnu. Ale je to nějaký vědomý akt, já ty květy trhám zcela vědomně.
a je to výsledek. To znamená, poté, co jsem vyčistil ten svůj kalíšek, aby do něj mohla vstoupit božská mana, tak potom jdu a můžu trhat květy a oné sakury. Možná už potom těm květům sakury mohu dát jinou kvalitu než předtím. Možná, že předtím, když bych utrhl květ sakury, tak na něm ulpí ten logr, nebo si to vezměte jako nějaký energetický šlem a ten květ by uvadl nebo uschl, ale když budu naplněný božskou manou, tak ten květ v mé dlani bude zářit ještě hodně dlouho. Příroda především jako výsledek mi teď v tuhle chvíli vůbec nic neříká. Příroda především. Tak si počkám chvilinku, jo? Máme tady tyrkysovou barvu, která je nad tmavě modrou. Tyrkysová, která se přelévá do nebe za stromem. Tyrkysová, která je vlastně v budoucnosti, protože na pravé straně karty, když vy ji vidíte na levé. Tyrkysová, která mi připomíná moře, azurové moře, pohodu, ale také něco jako vědění, něco o svém směru, něco o svém cíli, něco o svém určení. Cesta, kterou jdu, nemůže být závislá na tom, koho hledám. Koho hledám, aby byl vedle mě. Cítím své určení, své naplnění. To mi dává klid. A z této pozice potom hledám. Božská mana mi potom říká, potřebuji tu božskou manu pít, aby ve mně vzrůstalo to uvědomění té mé cesty, toho mého směru, abych se mohl vlastně rozloučit s něčím, co mi už neslouží. A to je možná vlastně odpověď na otázku, kterou se budu zaobírat zítra v karetním vhledu. Takže mrkněte i na něj. Já cítím, že takhle to nechám, že to nebudu teď už víc rozebírat. Chodí mi, že to je hodně jako meditativní energie a že jsem se už s ní tady já spojil, možná, že už i vy také. Cítím, že tam je klid, že tam už není třeba co říkat. No tak se uvidíme zítra. Mějte se krásně. Ahoj. Je to krásný pocit vědět, že někdo oceňuje mou práci. Jsem hluboce vděčný za podporu, která se mi dostává od mých trvalých patronů. Děkuju vám pěkně a přeju, aby i někdy vás podpořil ten, kdo bude mít rád vás stejně jako vy mě. Mnohokrát děkuji ještě jednou.